U pozápasového rozhovoru vítám trenéra hostí. Jak vy hodnotíte dnešní průběh zápasu a co byste označil za klíčový moment? Z naší strany hodnotíme pozitivně náš progres během toho utkání. V první třetině jsme neměli takovou lehkost a pohyb s míčem, což se od druhé třetiny zlepšilo výrazně. A i díky tomu bych jako klíčovou fázi toho zápasu označil druhou třetinu, kde se nám podařilo gólově odskočit. A důležité bylo vlastně i ubránění oslabení v závěru té druhé třetiny. A ve třetí části si to doufám říct, že kontrolovaně jsme došli pro 3 body. Z našeho pohledu jsme mohli být ještě o něco produktivnější, ale jsou to 3 body z venkovní půdy, takže pro nás určitě musíme brát. Děkuji za rozhovor. U pozápasového rozhovoru vítám také hráče hostí. Jakube, jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a co by si označil za klíčový moment? No tak za klíčový moment bych asi označil tu druhou třetinu, kdy se nám povedlo dát pomalu z každý akce gól a dost se nám to jako vydařilo. Ale taky bych řekl, že to bylo i, že jsme po první třetině dostali všetně lehce seřvánu od trenérů a dost jsme si to vzali, že jako potřebujeme v druhé třetině zabrat, co se nám povedlo a ve třetí třetině jsme to už dotáhli. Děkuji za rozhovor. U pozápasového rozhovoru vítám také trenéra domácího týmu. Marku, jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a co by si označil za klíčový moment? Tak hodnotím ho negativně, průběh, protože jsme prohráli jsme 6-3, s tím, že musím říct, že oproti těm zápasům, který jsme teďka v poslední době hráli proti silným soupeřům, tak jsme úplně nestíhali na naší obranné polovině, což směrem k blížícímu se playdown mě trošku, nevím jestli říkat zaráží, ale spíš je to pro nás trochu komplikace a od toho se musíme hodně odrazit, protože na tohle to si musíme dát prostě pozor, aby se nám nedělo. A jak jsi zmiňovala, klíčový bod v rámci utkání, myslím si, že to byla druhá třetina, ve které jsme prohráli tuším o 4 góly. A tak byl to i takový, troufnu si říct, možná nekoncentrovanější úsek nebo úsek, ve kterém jsme prostě dostali víc gólů za sebou a toho se prostě musíme vyvarovat, protože to by nás z těch důležitých zápasech, které teďka budou přicházet, mohlo mrzet. Děkuji za rozhovor. U pozápasového rozhovoru také vítám kapitána domácího týmu. Michale, jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a co by si označil za klíčový moment? Tak ne moc pozitivně. Myslím si, že dneska nám chybělo hodně nasazení. Druhá třetina určitě nebyla dobrá, tam prostě jsme nedostupovali, dostali jsme zase v rychlém sledu nějaký góly a těžký. Myslím si, že tohle to zase budeme muset trošku se vrátit k tomu, co jsme předváděli v posledních zápasech. A jestli mám teda vyzvihnout něco pozitivního, tak určitě třetí třetinu, kterou jsme vyhráli 2-1 a o to se doufám odrazíme do toho posledního zápasu v základní části. Děkuji za rozhovor.